Vážené dámy a páni, zaujmite prosím svoje miesta, o 5 minút začíname. Ahoj kamarádi, všetky zdravím. Dneska vám ukážu takový mini kompresor, jo. Nevím, je, na internetu je toho moc, jako jo. Študoval jsem videa, tohle nafoukne prý i auto, samozřejmě motocykl, kolo, balony, nějaké lehátka. Pojďte se, jak je to malé, přišlo to v takovým balení, samozřejmě kompresorek bude ještě menší, jo, tu je takové taká fotečka. Já jsem to studoval, Tačiňan tam měl nějaké videa. Normálně to nafoukalo auto, cokoliv. Ale mě zajímá, jak je to velké. Tohle jsem koupil. Já používám v Tenerce, mám pořád vozím, já mám kompresor, jestli jste viděli některé video, jak Danek měl defekt. Ten kompresor je od firmy Slime, takový stříbrný. Jo, ten je na 12 V. Tohle je prý aku, že to má svoji baterii a myslím, že tam měl ještě nabízel s konektorem na 12 V. No ale vemte si, Bruna nemám, kdyby náhodou potřeboval dofoukat kola na Brunovi, někde na akci, tak prostě tam nestačím 12. Třeba nějakou baterku mít sebou. No to se obávám, jak toto bude fungovat. Já říkám, je to strašně moc na internetu. Dokonce to má sloužit i jako powerbanka. Ale tu bych neřešil, tu mám. Jestli víte, jsem kupoval z Lidlu a teď vyskočila cena, je jako znova dané na stránkách shopu Lidlu. Já jsem tehda dával před koronou 990 Kč nějak byla v akci. Potom myslím se držela kolem 1200 bych kecal. No a teď je kolem 1500. 1499 nějak, 1499. No toto já nechci tomu věřit, že toto nafouká jako kolo ještě pochopím nebo balon, ale že toto nafouká auto to. No to jsem zvědavý, co jsem to objednal. Říkám, je tam toho víc, ale že to bude tak malé. Dělají srandu? To je návod, ale to já neporadím. Vzal jsem si tady brýle, v tom je kablík, C-čkový konektor, ten velký. To není možné, že tohle nafouká motorku, nebo auto. Pojďte se, jak je to malé. No jestli to je funkční, tak jako pro motorkáře nebo cyklisty, jo, jako u auta, kurva, to asi nevím. No, nepůjdu teď vyfukávat kola, abych to znova nafukal, zkusím třeba kolo vyfukat u cyklokola.
A pojďte se, jak je to malé. To na internetu se mi to zdalo větší. Kolik to má? To je 7 cm. Široké. Dlouhé. Dlouhé to je 16 cm, to je dlouhé. A tlusté to je 4 cm. Tohle nemůže nafoukat. Vidíte, tady je schovaná hadička, která se tady našroubuje. Akorát nevím, jestli to je nějaká rychlospojka čumy, protože já znám klasické na zacvakávání. Jo, chápu. Takže tohle se šroubuje, má to zavít, takže to normálně našroubujete. Tady je nabíjecí konektor. USB, podle mě to je na nabíjení a má to i světlo. Nevím, jestli to je nabité, teď jsem to rozbalil. Zkusíme zapnout. Jestli to bude vybité, tak to půjdu nabít. Nevím, jestli se to tu zapíná. Asi jo. Připadá mi, že je to vybité. Nevím, je tam vevnitřku nějaký pístek. Nevím, co to může napájet, kde oni dali jakože bateriu. To váží 0,00. To, já tomu nerozumím. Tady nevím, jestli něco za gumou. Nebo co tu je, ale... Chápu. Tady je schovaná redukce. Jo, na balony. Tady jsou schované jehly. A různé redukce. Asi to bude nalehátko. A to bych ještě pochopil. Tohle podle mě balon. To bych pochopil, ale... Půjdu to zkoušet. Já jsem zvědavý, jestli to půjde na fokadlo. Takže tu je takový box. Vzal jsem to na zkoušku. Sakra. Musím si teda do toho. Vzal jsem tam na zkoušku, proto mě zaujalo, že je to malé. Jako, no. Já jako v tenerce já vozím, už roky vozím a už i pomohlo. Nebo jsem pomohl jiným. Vozím kompresor Slime. Protože takové ty jednorazové nějaké ty dofokovací bombičky, to je o ničem. Nevím, jestli to někdo máte, nemáte, ale kompresor je kompresor. Takže vypadá, že to je mrtvé. Nebo počkejte. Tady je on-off. A chce naštudovat návod. Takže tohle nevím, takže to se asi přidává. No, takže baterku ukazuje doplná. Teď jsem z toho normálně blbý z toho menu. Jde tu nastavit. Fuj, ten hukule jsem se lekl. Ale co to je ten knoflík toto? Jo, to je asi na odpouštění. Počkejte. Tady dole se asi tady ukazuje stav baterie. A tady já nevím, jestli... Jo, chápu. Tady si nastavíte 2,5, 2, 1, 2, jak chcete, si myslím. A tady ukazuje nahoře tlak. Takže myslím, že to je jednoduché. Ale bylo tu ukázané i balón, auto, motocykl. Jo, tu je světlo. Jo, takže to může sloužit prakticky foukaté po tmě. Výborné. A tady z boku knoflík. Ale koukejte, má to i normálně na upozornění. Kdyby se něco stalo nebo to, tak to můžete položit. A myslím, že to je aj ostré. Nevím, kamera jak to zabírá. Myslím, že to je aj ostré. Jako ostré světlo, že to bude vidět. Jo, tu jsou intervaly. No, takže tady. Jo, teď je tu ikona balon. Nevím, jestli to jde vidět, tu je ikona balon. Můžu foukat, sakra za světlo. Tak kde se to mačka? Jo, tady je ikona kolo.
Pro cyklisty taky bomba. Když se jebat s těma pumpičkama, já jsem to viděl, jak chudák fukal. No nafukáte, ale natrapíte se. Kurva, ten se napumpal. Takže tu je kolo, tu je motocykl a tu je auto. Jo, ikona auto. A tu je, to nevím, ikona, sakra, jdu ještě pro brýle. Musím si přeložit, co to je za okýnku, jako jaký člověk, nebo co. Aha, zas to světlo, sakra. No, takže jsem to pochopil. Tady se nastavuje, na kolik to chcete. Počkejte, přidržím, jo, je to rychlejší. Tady se nastaví tlak. A nevím, jestli to jde, já mám zkoušičku, jestli to jde změnit, ty. To PSI, jestli tam jde dát bary, ale tady je takový knoflík, no to musím ještě zjistit, já si myslím, jestli nepřefuknete, že jde přes to, si myslím odpouštět. Nesem chytrý, teď to přišlo, studuju, no, ale jak tohle může nafoukat, no určitě to nafouká. Taky malý kompresor, viděli jste rozměry? Co jsem měřil, no strašně malutké to je. Tady se přidává, ubírá. Tak to jsem pochopil. Tady se přepíná menu. Ano, kolo. Motorka, auto, balon. To jsem pochopil. V prostředku se zapíná. Aha, ty to překlad, PSI a motocykl, klasika, auto jsou bary. Dobře, tak přidáme, dáme víc, dáme auto. Nic, skládáme, to neudržím v ruce, to musím na motorce. Takže počkejte, a dlouhým stiskem asi se vypne. Off. Goodbye. Takže... No, viděl jsem video, to jelo. Tuším, nebude třeba ani návod. Ale já to ještě postuduju, já se ještě podívám. Krabičku nepotřebuju, asi pustím světlo. Ale to boční tlačítko to bude, ojoj, synku, to je na brýle, počkejte. Jednička tlačítko, kurva, to je čínský, a ne to je English. Tady, bled button, to bude asi na odpouštění. Dobré, takže chtěl jsem vám to ukázat, motorkaři, nevím. Jestli to bude fungovat, nefungovat, nafoukali s tím, normálně auto fukal. Tu se jedná o to, že je to malé, jo, že je to malé. A když to až nebude fungovat, tak to máte jako svítilnu, no ale já myslím, že to fungovat bude, ne? Budeme jim věřit. Takže, zatím se mějte. A já si jdu hrát do garáže, potom vám dát vědět v některých videích, jestli budu něco spojovat, takže ukážu určitě na nějakým výletě nebo něco. Já to zkusím i v garáži, nevím, teď je tam prší, zima tam je, zkusím vypustit kolo na tam nebo na Brunovi. Bruno je zvedlý, prakticky Bruno je na tom, na deskách vypodložený, takže je zvedlý na špalkách. Takže vypustím kolo a zkusím to nafukat a jestli hodnoty sedí, budu to zkoušet. Teď jsem to zapl do elektriky a je to vybité, jo, takže proto mi to zdechalo, jinak člověče to asi bude mít sílu. No jak říkám, je tam toho na internetu, tam je strašně toho moc, jako ale vyberte, no. Mně se líbil,
Nechtěl jsem manometr klasicky, chtěl jsem digital. A powerbanku nepotřebuji, tu mám, ale jestli by to sloužilo jako powerbanka, což je škoda. Murko, co tu jáš? Co jsi přišel na průzkum? Jdeš mě hlídat? Murko? Ty jsi při kočka mývali. Ty jsi mýval. Byl jsi hodný dneska. Dostal jsi škrabadlo nové. No jo. To je náš mazlík. Takže nabijeme a slíme je na 12 V, no. Slíme je na kablík. Jdeme, nabijeme. Nabijeme on. No jo, to je vybité. Je to vybité. Off. Ovládání jednoduché. Pohádej malé. Co ty jsi zvědavý? To není pro tebe. Chceš nafuknout? Ty. Chceš nafuknout? Budeš kousat? Ukaž, jak koušeš. Tak se pereme. Au. Mám pravou ruku, doškrabám. Tak se pereme. Ty mýval. Ty veverko. Au. Au. Murko. A teď vám ukážu, jak bojujeme, jo? Murko, ukáž. Ukáž, jak sičíš. Ukáž. Sič. Ukáž, jak se rozčiluješ. No a tak my si hrajeme. Au. Au, ty potvoro. Vyměním tě. Za tabulku čokolády. Dobrá, mějte se.